Vítám vás u dalšího týdne s knížkou. A tenhle ten týden s knížkou bude na knížky celkem bohatý. Takže nebudeme zdržovat a jdeme na to. Jako první tak vám ukážu dočtenou knížku. A to je druhý díl ze série 6 vran. A to konkrétně Prohnilé město. Co se týká tahleté knížky, tak napsala ji spisovatelka Leigh Bardugo. Kterou můžete vidět tady. Když společně s tou knížkou zalistujeme, tak knížku vydalo nakladatelství Fragment. A když se s vámi podívám, tak jako originál byla vydána v roce 2016, z anglického originálu to přeložila Julie Žemlová a v češtině byla knížka vydána v roce 2018. Co se týká samotné knížky, tak knížka má zhruba nějakých 434 stránek. Co se týká spisovatelky, tak spisovatelka se narodila v roce 1985, a to konkrétně v Jeruzalémě, ale vyrůstala ve Spojených státech a v Los Angeles. Studovala na Yaleu a pracovala potom v reklamě jako novinářka a nakonec i jako maskérka a odbornice na zvláštní efekty. Co se týká této knížky, tak tato knížka navazuje přesně tam, kde série 6 vran skončila. A Kazu Breakerovi a jeho lidem se podařil nevídaný kousek, kdy se vloupali do nejstřeženější pevnosti světa a ukradli to, za co měli dostat velmi dobře zaplaceno. Nicméně místo kýžené odměny na ně čekal podvod a zrada. A tak skončili v podstatě podvedení a oslabení o jednoho člena, který byl unesen. No a musí napnout všechny síly, aby získali všechno, co jim patří. V ulicích Ketrdamu se právě schyluje k velkému boji. A to právě i Kazovi, který všechno, dá se říct, že rozpoutal. Co se týká této knížky, tak já jsem z knížky úplně naprosto nadšená. A opravdu si nemůžu vynachválit. Ta knížka je čtivá, což je hodně, hodně velká výhoda. Další výhoda je právě to, že navazuje přesně tam, kde první díl skončil, tak tam začíná přímo druhý. Je to perfektně vymyšleno a propracováno. Je tam perfektní svět Ketrdamu a Barlu, který funguje. Jde o emotivní příběh, který je plný akce, napětí, dobrodružství, intrik, lásky, ale i právě porozumění a citů. Což na té knížce jako takové samotné oceňuji. Co taktéž hodně oceňuji, taky je seznam postav, který je na konci téhleté knížky. Což vlastně můžete vidět tady. A hodně se mi právě líbí, že knížka je doplněna o mapy, což jsem vám už ukazovala. Tady máte právě jakoby mapu samotného toho vymyšleného světa, Hravku, Fjerdu, Šuhan, Ketrdam, Novou zemi. A potom tady máte právě samotnou mapu Ketrdamu. Což se mi taky hodně líbí. Takže vlastně člověk se pak může orientovat i v tom, co právě spisovatelka v knížce popisuje, protože si to umí představit, co a jak je tam rozmístěno. Jak říkám, z knížky jsem naprosto nadšená a je mi opravdu líto, že tohle byla jenom duologie. Nicméně ještě jsem nečetla právě sérii Grisha, takže to chci napravit a knížky si sehnat a půjčit a přečíst si je. Tuhle tu knížku Prohnilé město hodnotím 5 hvězdičkami z 5 a určitě vám ji doporučuju. Následně mám tady rozečtené 3 knížky, které vám ukážu.
Jako první, tak je tady knížka od Rosalind Davido, kresba jako nástroj poznání dítěte. Tohle to čtu po večerech, jako takový občas, jako když se potřebuji prostě změnit žánr, změnit styl místo románů. Jsem pouze na 35. stránce, jdu začínat nad kapitolu o řeč barev, ale zatím je to celkem dost zajímavé. Následně mám taktéž rozečtenou knížku od Frederika Backmana. Babička pozdravuje a omlouvá se. Trošku mi to připomíná muže jménem Ove. Uvidíme. Jsem zhruba na 160. stránce, takže uvidíme, co na tu knížku budu říkat, až ji dočtu. Na další knížku, kterou mám dočtenou, rozečtenou, tak je knížka od Benjamina Ludwiga a to je knížka Jenny na pořád. Tady jsem opravdu na začátku, tady jsem pouze na nějaké 20. stránce, takže chybí mi toho ještě opravdu hodně. Následně se chystám, jak na tyhle ty tři dočtu, tak se chystám na knížku, která byla vydána k 20. výročí Harryho Pottera. A to konkrétně tedy Harry Potter a cesta dějinami mečer a kouzel. Na tuhle tu se hodně těším, protože je to vlastně hodně parádně uděláno, i co se týká ilustrací a fotek. A já jakožto fanoušek Harryho Pottera prostě si tohle musím přečíst. Třeba máte právě obrázek samotného Harryho. A nebo tady máte právě o bradavických profesorech, třeba Albuse Brumbála. Takže opravdu ty kresby, když se jenom tak jako koukám, tak je to opravdu úžasné. Zároveň tady jsou použity i některé kresby, které byly právě použity pro ilustrované vydání knížek, které máte třeba právě Spěšný vlak do Bradavic. Tak kromě kreseb, tak jsou na některých dvou stránkách i fotografie. Jenom tady pokusím se nějakou najít, která bude dobře viditelná. Máte fotografii právě dřevěného zrcadla z Irisedu. Nicméně spíše je to opravdu jakoby doplněno více těmi ilustracemi než fotografiemi. A taktéž právě jakoby i samotnými originálními spisy. Takže na tohle knížku se hodně těším, až se k ní dostanu. Tohle by byly knížky, na které se chystám. No a byla jsem minulý týden v knihovně a zároveň jsem byla v práci, kdy mi kolegyně půjčila další knížky ze série.
Jako první tak vám ukážu knížky od kolegyně. Jako první tady mám knížku od, obě dvě jsou od S.G. Jonesové. První je Píseň zimy, tohle se strašně těším. A druhá knížka je Píseň stínu. No a byla jsem samozřejmě i v knihovně a tam jsem si půjčila trošku jinou literaturu než Young Adult. A jako první tak mám tady knížku od Stefana a Anema a to Devátý hrob, je to vlastně druhý díl ze série o... o Fabianovi Riskovi. No a poslední knížku, kterou vám tady ukážu, tak je knížka od slovenské spisovatelky Evy Urbaníkové. A je to knížka s názvem Všechno nebo nic. Tak je o víkendu dávali právě film a Všechno nebo nic, tak jsem si říkala, že bych chtěla vědět, jak to vypadá i v knižní podobě. Takže na tuhletu knížku se hodně těším, až se k ní dostanu. Nyní jsem vám ukázala docela velký seznam knih. Přiznám se, že nevím, jestli se mi to podaří zvednout. A asi ano, ale mám to přetočené naopak. Jedna knížka dočtená, tři rozečtená, jedna, na kterou se chystám, a čtyři nové. Určitě mi dejte vědět, už mi to tady padá. Určitě mi dejte vědět, pokud jste některou z knížek četli, případně zdá vás některá z knížek zaujala. S tím, že v tuhle chvíli vám děkuji, že jste se na tohle video podívali a zase někdy u nějakého dalšího. Ahoj!